Dobrý den, vítejte Fedu TV. Dneska si ukážeme jednu docela zajímavou záležitost. Možná na první pohled by se zdálo, že je to přece jednoznačné a jednoduché, ale bohužel tomu tak není. Jsme v PowerPointu a potřebujeme do naší prezentace dostat tabulku, kterou ovšem máme v Excelu. Na tom ještě není nic tak složitého, jenomže my bychom rádi, aby když upravíme tu tabulku v Excelu, tak aby se nám automaticky aktualizovala v naší prezentaci a my se o to nemuseli starat. Budeme si tedy ukazovat takzvanou propojenou tabulku z Excelu. Tu tabulku, kterou budeme chtít získat do naší PowerPointové prezentace, máme tady před sebou. Jedná se o tabulku, kde jsme si ukazovali funkci skalárního součinu respektive pronásobení jednotlivých sloupečků. Pokud vás to zajímalo, tak se můžete podívat v pravém horním rohu. Je tam zrovna odkaz na to video, které jsme natáčeli. Ale teď tedy zpátky k té tabulce. Já bych chtěl tuto tabulku tedy skopírovat to znamená normálně Ctrl-C, skopírujeme, a potřebují tedy vložit do naší PowerPointové prezentace. Ale tak, aby byla právě propojená. No a problém je, že pokud si klikneme pravým tlačítkem, tak tady je několik možností vložení té tabulky, jejich konkrétně pět, ale ani jedna z nich nevede k propojené tabulce, která by právě tedy automaticky se aktualizovala v případě změny toho zdrojového souboru. Ani jako tenhle ten první možnost cílových stylů zdrojeho formátování. To se stále točíme jenom pouze okolo formátování, případně jako vložený objekt. To potom znamená, že to sice bude excelová tabulka, ale nebude to propojené. A obrázek nebo text také nikoliv. Tak jak to tedy dělat? No, trošku netradičně musíte jít na záložku domů. A tady hned na začátku máte tlačítko s vložením. A vložit je tady taková šipka dolů. Tak na to kliknout a tam je možnost vložit jinak. A to přesně potřebujeme vložit jinak. A následně v tomto dialogu je potřeba vybrat tedy Vložit propojení. Tady už není potřeba nic dalšího zaškrtávat, určitě ne zobrazovat jako ikonu, prostě to jenom takto nechat, jako objekt list aplikace Microsoft Excel, ale důležité je tedy, že tam vznikne propojení. Potvrdíme OK. No a máme tedy tabulku vloženou do naší PowerPointové prezentace. Tak pojďme si ukázat tedy, jestli se to aktualizuje. Vidíte, že brambory je tady 751 kg za 6,30 korun zisk a dohromady tedy máme 1, 2, 3, 4, 6, 9. A v momentě, když to předěláme tady v té zdrojové tabulce, to znamená, budeme mít třeba 999 kg brambor, tak už máme 13909. No a když se vrátíme zpátky do naší propointové prezentace, tak vidíte, že okamžitě máme vlastně výsledky aktualizované. A nemusí být ty soubory otevřené nutně, jo? tam tohle nehraje nějak úplně extra roli. V momentě, když tady předěláme, že to třeba nebude dýně, ale lilek, a vrátíme se zpátky do PowerPointové prezentace, tak je to okamžitě tedy upravené. Jak už jsem zmiňoval, není úplně potřeba, aby to bylo v tu chvíli otevřené, PowerPoint je na ten Excelový soubor napojený, tedy tam nehraje to žádnou roli. Pokud by vám to náhodou nefungovalo úplně automaticky, tak můžete vždycky kliknout pravým tlačítkem a je tady možnost vybrat aktualizovat propojení, což vlastně vyžádá aktuální verzi dat, které máme právě v té napojené tabulce. No a poslední věc, která se toho týká, je, že v momentě, když tedy dáme uložit tenhle ten samotný soubor, a půjdeme do následně, až po uložení toho souboru prezentace na záložku soubor, tak byste tady takhle v pravé části v informacích měli vidět související dokumenty. A tam je upravit odkazy na soubory. Tady totiž vidíte, že odkaz na soubor, se kterým pracuje tato prezentace, konkrétně tedy nějaká tabulka, je na disku D v nějaké konkrétní složce a automaticky se bude aktualizovat. My můžeme změnit ten zdroj, zrušit propojení, zakázat automatickou aktualizaci a nebo prostě jednoduše zaktualizovat. Takže tady bychom potom viděli, na které všechny soubory je daná prezentace tedy napojena a jsou potřeba. Možná poslední věc, která by vás ještě napadla, jak se to vlastně chová v momentě, když pošleme takovouhle prezentaci někomu jinému a nepošleme součástí toho našeho balíčku, který budeme posílat e-mailem i... Daný soubor právě sexovským sešitem, tak to nevadí. Nebude možné samozřejmě tu prezentaci aktualizovat, ale zůstane tam veškerý obsah, který vidíme v momentě uložení. To znamená, nepřijdeme o tu tabulku, ale bohužel bude mít prostě v ten daný okamžik neaktuální data. Tak to je všechno. Jestli máte nějaké otázky, tak určitě napište a já vám zatím děkuji za pozornost. Na viděnou. Tak a co dál? Líbilo se vám to video? No tak nám dejte like a přihlašte se k odběru, ať vám žádné další neunikne. Doporučujeme taky video v levém rohu. Je to jedno z těch našich posledních. No a najdete nás také na Facebooku. Máme tam dokonce novou skupinu EduTV poradna, kde vám poradíme se vším, na co si vzpomenete. Tak na viděnou.